Vůbec první iPhone byl představen 29. června roku 2007 na Apple konferenci Macworld. A další revoluční zařízení od firmy Apple bylo na světě. Mobilní zařízení iPhone totiž spojovalo funkce mobilního telefonu s kapesním počítačem. Byl to vůbec první mobilní telefon na světě, který kromě klasického volání poskytoval pohodlné psaní mailů, brouzdání po internetu, připomínek v kalendáři a všech ostatních věcí, které jsou u dnešních smartphonů samozřejmostí. A postupem času byl iPhone stále zdokonalován až do podoby, jak ho známe dnes. A teď si povíme něco o nejnovějším iPhoneu a zároveň vlajkové lodi značky Apple, iPhoneu 5S. Co se týče barevných variant, je k dostání v bílé, šedé nebo zlaté barvě, kapacitních možnostech, 16, 32 či 64 GB. Procesor iPhoneu je Apple A7 Dual Core 1,7 GHz. Display, jak už jsme zvyklí z iPhoneu 5, 4palcový s rozlišením 640 ku 1136 pixelů, což se rovná rozlišení Retina. Fotoaparát je 8 megapixelový, taktéž jsme na něj zvyklí už od iPhoneu 4S a výdrž baterie je v rozsahu 10 až 250 hodin. Těch 10 je při stálem používání a 250 hodin je v pohotovostním režimu.